jako první. Tak já vlastně jakoby mám asi nějaký sociologický zázemí podstatně odlišný. To znamená, pro mě vlastně celá ta přednáška byla těžko vlastně v některých momentech srozumitelná. Už vlastně krátce po vstupu do přednášky jsem se možná jako naladil tak vlastně jako skepticky, jestli to mi dává smysl. Ale zároveň se jako chci snažit zůstat otevřený a najít nějakou společnou řeč. To, co asi vlastně do toho konce mi není úplně přesně jasný, co znamená ten ontologický obrat. Na jednu stranu vlastně jste tam zúraznoval tu jakoby roli odlišení přírodního a toho společenského. Kdy mě třeba vlastně nebylo úplně jasný, proč by sociologie potřebovala jakoby pro zkoumání nebo vůbec společenská věda toho funkčního prodáče to přirovnání k tomu holubovi. Já chápu, že to přirovnání třeba nějakým způsobem jazykově nebo narrativně jako zajímavá figura. Na druhou stranu, já můžu jako nějaký fenomén prostě vexlásky, nějaký fenomén toho, že ten člověk jako využívá, že vlastně jakoby to zrní taky bez hodnoty, má nejenom velkou hodnotu pro toho člověka, který se tu fotografuje s těma holubama, tak k tomu jakoby nutně nepotřebuji toho holuba, jo? Takže jsem vlastně jakoby nechápal, jaká je ta přidaná hodnota toho, že tam se toho stavu přírody a sociálního začnou přijímat. To je první moment, když jsem tápal. Druhý moment, když vlastně se o tom mluvil, když jste zmiňoval tady ty zdroje informací pramenící třeba z toho okroužkování těch lidí, jo? Tím, že vlastně máte mobilní telefon, ta banka se o vás dozví různý informace. To je jakoby sice pravda, je to zajímavé. Na druhou stranu zase jakoby já v tom mám problém vidět ontologický obrat. Pro mě to je třeba spíš něče možná jakoby obrat ve smyslu nějakých jako možností poznávání, protože dotazní je nějaká reakce na to, že já o tom člověku nemůžu vědět všechno skrz pozorování, tak se na to ptám, protože prostě nemám lepší variantu. Když na tom se objeví ta lepší varianta, třeba v podobě toho mobilního zařízení, který o něm nese nějaký informace, tak já se ho nemusím ptát a můžu sbírat ty data skrz třeba to mobilní zařízení. Ale vlastně možná je to spíš jako v něčem jakoby rozšíření metodologických možností, ale zase nevidím, v čem je to ontologický obrat. Až vlastně jakoby úplně na konci jsem teda se tam jakoby chytil toho bodu, že ten ontologický obrat by mohl být to, že já začnu jakoby věcem, který já třeba ze svého pohledu, mám nějaký představit těch lidí, ty duchové nebo ty mluvné, dávat ten mluvný jako materiální status, jestli to teda materiální entity, ale vlastně jakoby, tam zase jako pořád nevím, proč bych to měl udělat a proč bych měl opouštět tu moji pozici, že já si myslím, že je prostě rozdíl mezi tím, jestli někdo si představuje jako duchy a jestli někdo věří, že klíčkem rozjede auto. Protože ten, kdo rozjede tím klíčkem to auto, tak možná sám nerozumí tomu mechanismu, který zatím je. Ale o to bych se nesázal s váma, to bych sám souhlasil, ale zase bych se sadil, že existují lidi nebo tím lidí, kteří těm mechanismům rozumí. A když se to třeba porouchá, tak budou schopni to opravit. A u těch duchů prostě ta evidence podle mě není jako dostupná. Že by tam nějaký to kauzální působení bylo mezi duchem a tou chorobou třeba. Takže tohle byly nějaké moje myšlenky, které asi nepravím nějakou jasnou otázku, spíš takové jako pocit vlastně z pozice teda úplně asi jinak zaměřeno sociologa, že to pro mě těžko stavitelně, těžko přijatelné. Jo, děkuju. Já nejdřív začnu tím, proč jsem tam jako ukazoval jakoby v té prezentace té mapy. Protože té mapy vlastně to jako není jakoby vyloženě ontologický obrat, to reaguju na tu poslední pasáž, že v současné době je omezující faktor, ale já hodně věřím digitalizaci, která osvětluje nebo materializuje sociální spojení. A už jenom to, že materializuje, jak už je hodně jakoby zajímavý. Takovým způsobem, které může být velmi produktivní tím, že kvalitativní sociologie poskytne kvantitativní rameno. Že oni nekritizují kvantitativní přístup, oni jakoby velmi výrazným způsobem bojují za to, aby právě kvantidata byly integrální součástí toho. A já jsem vlastně těma mapama chtěl naznačit tu možnost, že to jako dříve nebo později jako se to stane. A že bychom to měli brát velmi vážně, už jenom z toho důvodu, že se to nenaučíme, tak jsme prostě jakoby začneme být zaostalou vědní disciplínou. A teď k těm druhým. Když se vrátím k těm holubům, tak tam
tam to jsme se jakoby nerozuměli. Tam jde o to, že vlastně, když to namaluju tímhletím způsobem, tak v tom výchozím bodě ty holuby jsou zde. A mě zajímá ten proces, jak je možný, že ten holub bude vstažen, jakoby socializován do nějakých pravidel. A to mě jakoby zajímá, protože jako lidé, jako z mého pohledu, jakoby předmětem zájmu je vztah. To znamená, jakým způsobem je ustaven vztah mezi člověkem a nějakým jakoby nelidským aktérem, jako jakým je holub. A všimněte si, že aby se tohle stalo, tak to musí jakoby se dít za nějakým, oni tomu říkají jakoby zprostředkovatel. A to je třeba ten ptačí zob. A ten ptačí zob vás začne stahovat jakoby sem, to je první věc. A tím pádem jakoby se vlastně z toho jakoby stanou jakoby holuby dva. Jeden holub, který je socializovaný, a jeden holub, který je nesocializovaný a lítá si, kde jakoby chce. Jsou dva holuby. Dvě entity holubů, ne jeden. To už samo o sobě jako vám jakoby říká, jakým způsobem se utváří jakoby nějaká jakoby realita, kterou my bychom se měli naučit popisovat. Zároveň jsem chtěl vám naznačit, že tím, že ty holuby přispívají k identitě těch jakoby aktérů a že právě jakoby, a velmi výrazným způsobem přispívají k identitě těch aktérů. To znamená, že se nemůžeme jakoby popisovat sociální status jenom v termínech, které jsou jakoby integrální součástí sociologického pojmosloví, ale nutně, jako je jakoby rodinný vztah a tak dál, ale že jako nutně jakoby se na něm podílí právě vztah s takovými jakoby nelidskými aktéry, jako jsou holuby. On je tam potom jakoby právě pes, Donna Haraway má skvělý asi o tom, jak její pes vlastně velmi výrazným způsobem prospěl k její proměně, kdy začala jakoby sportovat a tak dál. A to nás jakoby zajímá, jako jakým způsobem právě jakoby tyhle ty entity, jakoby tyhle ty neličtí aktéři se podílí na vymezení jakoby z identity toho člověka, že to není jenom ve vztahu k druhým lidem. A to je asi k těm holubům, jestli si to pamatuju dobře. A teď to samé je právě jakoby s těmi duchy. Jako pokud přistoupíte na princip jakoby moderní ústavy, tak jsou nereální. Internet je plnej, jakoby, a nejsou to fejky. A točí se o tom jakoby dokumenty. Jak existují jisté jakoby entity, které vám prostě mohou zničit život a psychicky vás zdeptat. Dokonce se ukazují, jakým způsobem oni identifikují přítomnost těch entit. Jako jsou psy, kočky, papoušci a spoustu dalších věcí. A jak vlastně tyhle ty entity, které jsou z našeho pohledu nereálné, pro ně reálné jsou, že psychicky skutečně zničí a že vlastně organizují ten vztah, jakoby organizují tu domácnost ve vztahu k té entitě, kterou vnímáme jako nereálnou. Oni říkají, že je reálná. Protože je reálná právě jako v něčem, co se nazývá jako art propozice. To znamená, to je jakoby zřetězení těch zprostředkovatelů. Takovou propozicí zřetězení zprostředkovatelů jsou právě laboratorní přístroje. Podle toho, jak je nastavíte, tak vlastně dobře se to ukazuje jakoby na světle, tak pokud je dobře nastavíte ty propozice, tak jakoby zvážíte foton a řeknete, že jako světlo má hmotnost, že to je částice. Pak ty propozice, a artikulujete, že je to částice, pak ty propozice změníte a opak najednou zjistíte, že je to jakoby vlna. Takže nemá jakoby hmotnost světlé vlna. A je to jako entita je artikulována jinými způsoby. A oni ještě řeknou, že tohle jakoby přispívá k mnohočetnosti reality, což je úplně, co bych tady nerad jako rozebíral. V tu chvíli, když pochopíte tenhle ten princip, tak jako vlastně si uvědomíte, že to, co jako my vnímáme jako my nereálné a to, co vy nechcete jako analyzovat z nějakého důvodu, pro mě je zajímavý, jakým způsobem ti lidé identifikují tento entity. To znamená, jakým způsobem ti lidé budují ty propozice. Takovým způsobem, aby to bylo artikulovaný jako démon. Nebo jako Bůh. Nebo jako Panna Marie, jako anděl. A tak dál. Ale pro ně jsou to reální entity. A dokonce je ta výzva. Výzva je, že bychom se měli, pokud jako antropologové jsme reálně jako antropologové, tak já se musím žít jako učit s těma lidma. A oni mě učí, jakým způsobem jako fungovat v té komunitě. Takže jako bychom se měli naučit jakoby identifikovat, jakoby dělat ty propozice a jakoby identifikovat jakoby toho démona a popsat ho v jeho reálných souvislostech. Což je strašně těžký. Ale něco už se naznačuje. Protože jsou lidé, kteří žili se šamany a stali se šamany.
a vnímají realitu velmi odlišným způsobem a jsou vlastně zmocnění k tomu vypovídat o té realitě tak, jak je naučil ten šaman, tedy se s ním stal ten, jakoby ten antropolog, že skutečně jako odpovídá tak, jako odpovídat má. A já bych se toho nevzdával, jako myslím si, že tam to je jakoby hodně zajímavá jakoby sociologie. Jako, a může být velmi zajímavá sociologie. Jo, protože my to vnímáme jako, že to je nereálný, že to je jakoby ten, to je prostě reálně je to mlýn. Jo, jako budete křičet jako Sancho Panza, je to mlýn, ale pro ně to není mlýn, pro ně je to jiná entita. A teď je ještě otázka, jako, jakou má jako materiální povahu, jak to jako materializují a tak dál. A o to se právě hádá ten Harman právě s tím Latourem. A pak bylo ještě něco? Já možná jenom na to rychle zareaguju, že bych jako nepopíral, že jako lidi poznává, čemu ty lidi přikládají významy a jak se jako konstruují tu svůj realitu. Ale nevím pořád to přijadnou hodnotu oproti tomu, co všechno sociologie máme, jako nějaká interpretativní sociologie, nebo prostě ten, ta perspektiva, že situace definovaná jako reálná je reálná svých důsledcích. A z tohohle hlediska má jakoby smysl zkoumat to, jak si lidi tu realitu definují. Vlastně nehledně na to, jaká je jakoby její ontologický charakter. A to jestli já teď rozhodnu, jestli ten ontologický charakter takový, takové jsou reální, anebo vůči tomu budu indiferentní a budu říkat, to já nevím, ale ty důsledky toho reální jsou, protože oni se tohle to chovají, přizpůsobili tomu svůj život, tak mě to zajímá. Ale nemusím vlastně dělat jakoby ten krok, kterým já dám zapravdu tomu tý ontologický pozici, že ten duch je reálný. Já můžu zůstat jako indiferentní, ale vlastně budu zkoumat to samé, co vy. A můžu k tomu používat dost podobné metody. No jenom, že vy se zaměřujete jakoby na ty důsledky. A oni vyzývají k tomu, ne, vy se musíte zaobývat jakoby tou entitou, která ty důsledky způsobuje. A ta je vámi vyhodnocená jako buď jako nereálná, nebo se o ní nechcete, jako, že jste agnostický, že jakoby jako nemůžete poznat. A oni vyzývají k tomu překonat tenhle ten jakoby moderní agnosticismus ve prospěch toho, že je to jakoby možný jakoby postihnout. Jo. A ve chvíli, kdybych se zabývala tou definicí, to znamená, oni definují situaci jako reálnou, ne, vás nemůže zajímat jenom definice, vás musí zajímat, jak vystavíte materiální propozice, které umožní tu artikulaci. To znamená ty důsledky, to, co byste chtěli jako udělat jako ty důsledky. Jo, to je, jako to je velmi obtížné. To je jako když jdete, nepřál bych vám to někdy zažít, jdete jako s lidma z osady, jdete a najednou řeknou dva nezávisle na sobě, dál nejdu. Proč? Je tam mulo. Jako, kde? Je tam a dál nejdem. A jediné, co mi jako vysvětlili, že tam proběh jakoby pes. A že pes, když takovýmhle způsobem proběhne, takovýmhle způsobem, což je něco, jakoby ta propozice naznačuje, že tam jako je. A dál se nejde. Pak oni říkají, že se na ní můžete jakoby šáhnout. A vůbec jako se ale nejlepší vůbec nedotýká, protože on má tendenci jakoby šahat na vás. A tak dál. To je hrozně komplikovaný jakoby problém, který právě jakoby je z té pozice té moderní ústavy vyhodnocován jako velmi naivní postoj. A oni, tyhle ti lidé, kteří to obhajují, právě říkají ne, to není naivní, protože vy děláte z těch lidí hlupáky, protože vy vlastně upozorňujete na to, že vlastně chcete emancipovat. Že vlastně vy upozorňujete na to, že to ty si tam jenom projektuješ svý jakoby stereotypy, představy, touhy a tak dál, které jsou součástí nějaké tvé sociální skupiny. A já jako sociolog tě ukážu, kde se vlastně tyhle ty představy a touhy vzaly, protože ty si toho nejseš vědomý, jakým způsobem tam projektuješ a proto potřebuješ jakoby mě, abych tě to jakoby vysvětlil. A to je právě problém. A oni to naznačují, že první věc je, že ze sociologie se stala vysoce arrogantní věda, která právě jakoby vnímá aktéry, že nerozumí světu, ve kterým žijí a potřebují jeho vysvětlení. A zároveň jakoby potřebují ty aktéry jakoby zdroj informací, s kterými ale potom nakládají tak, že vlastně ve finále jako nevěří těm aktérům, protože jsou jakoby nositelé oficiálních ideologií a tak dál, už jenom v tom jakoby bordiovském stu, kdy vlastně vyzýval k tomu, že bychom nedůvěrá faktéra, vyzývá k tomu, aby jsme dělali něco, co nazval to zúčastněnou objektivací, jak se vlastně naše výzkumné metody a teoretické zázemí a vůbec celý ten jakoby metodologický aparát podílí na vytváření jako objektu zájmu a tak dál.
a jak potom se to promítá jakoby právě do vymezování těch aktérských pozic a včetně toho, jak zachycování těch jako ideologií a tak podobně. A oni říkají ne, jako my musíme ty aktéry brát velmi vážně. Jako ne, nemůžeme z nich dělat jakoby hlupáky, a nemůžeme je emancipovat, musíme jim dát hlas, aby nám ukázali, jakým způsobem oni jakoby vnímají realitu, co v ní vnímají jako reálné a co je nereálné a jak tu reálnost jakoby vytváří. To znamená, v jakých těch artikulacích, těch propozicích potom artikulují, co je reálný a co reálný není a tak dál. Věřící není hlupák. Jediný, kdo z toho vyjde jako hlupák, je potom ten sociolog, že věří, že lidé věří. Můžu se zeptat, já tam rozumím nějaký, ale tak ten výsledek té práce, já prostě někoho s někým třeba udělám rozhovor a pak jako napíšu, on věří v toto, nebo prostě věří v nějaké duchy, ale jako pak už to dál neanalyzuji, proč mě jako věří, jenom prostě, jako v čem je ta vědeckost té práce, není jasný. Oni vyzývají jakoby návrat jako k empirii, musíte být empiričně přesní. To znamená, že vy musíte zohlednit právě ty zprostředkovatele a ty propozice, které jsem vám tady jakoby ukázal, jakože v jednu stranu jakoby to je pramen, prasklé potrubí a identifikace jakoby tlaků je jedna propozice, která artikuluje, zda je jakoby voda a potrubí jakoby prasklé nebo prasklé není. Pak se ale musíte zaměřit na to, že to vyjednávali ještě dalšími jakoby způsoby, že očekávali, že to bude jakoby ve vztahu jakoby k vodě po zimě. Nestalo se to a najednou to začali artikulovat, už to bylo velmi nejisté. A vlastně nevysvětlitelný jev začali vysvětlovat v intencích zázraku a pak přijeli vodárny a udělali to, co udělali. Ale ten druhý příběh, jako ta symetrie, je v tom, že zázraky se tam děly v očích těch lidí a jak je možný, že tam neustále uvažovali o tom, že je tam jakoby zázračný pramen, když tam na základě historických materiálů nikdy nebyl. A najednou si věřící ale vzpomínali, jako říkali ty pamětníci, no ale my jsme si tu vodu brali tady odtaď a oni na základě archivních materiálů potom jako vlastně zjistili, že to je způsobený infrastrukturou toho kostela. A neustále ukazujete ty propozice, které to jakoby umožňují. A to je jako podle mě důležitý, protože už se jenom naznačuje, jak infrastruktura přispívá k vytváření jakoby sociálních vztahů a k nějakým jako efektům, které ale potom jsou artikulovány velmi odlišným způsobem, protože se od nich očekává jakoby trošku něco jako jiného. A mě tam jako trochu pořád stejně chybí ta analýza toho, protože já de facto jsem jenom zpovědník toho a jako ta vědec tomu přístup toho vědce prostě, že prostě neanalyzuju jako v čem to je. Jako. No a oni říkají, a to je jako Latourův jakoby pozice, míň analýzy a víc deskripce. Protože to znamená, ta deskripce znamená, oni naznačují, že přírodní vědy totiž jako jsou schopný proces smíšení jakoby popsat velmi jakoby dobrým způsobem, že například fotosyntéza je právě ten jakoby proces, kdy se transformuje kyslík na oxid uhličitý a pak se to otočí za využití chlorofilu a tak dál. A oni neustále popisují ten transformační proces a furt vás vedou k tomu, abyste pochopili, co se vlastně děje. Vypalování alkoholu je další jakoby transformační proces, chemická reakce a tyhle věci. A oni říkají, oni dělají tohle. Oni jakoby důsledně popisují ty transformační procesy a my se musíme naučit takovýmhle způsobem jakoby popsat, naučit popisovat ty dynamické, vysoce proměnlivé procesy, které jsou integrální součástí jakoby každodennosti. A tam dojde k neustálému míšení, jo? Neustále se tam něco jako míchá dohromady a nic se nepropuje. Například oni potom řeknou, to je jako můj příklad mým studentům, ten je oblíbený, potom řeknou, ale jako úplně změní ten koncept toho aktéra, že aktér je cokoliv, oni tomu řekne aktant, aktér nebo aktant je cokoliv, co nutí a má potenciál nutit druhé k jednání. Pak ale politická scéna v České republice je velmi výrazným způsobem ovlivněná takovým aktérem, od kterého byste to neočekávali a který by měl být té sociologické analýze zohledněn, a to je České středohoří. Protože České středohoří jako nastolí agendu v parlamentu. Jo, my jsme si odhlasovali D8, nikdo nehlasoval, hlasovali jenom ekologové, hlasovali poslanci, zájmové lobistické skupiny, postavila se dálnice D8 a poslední, kdo zahlasoval, bylo České středohoří. Sjelo se a najednou se to zpátky vrátilo jakoby do toho parlamentu. To je taky příklad, to je promítání jakoby přírody a společnosti a jak se ten dominantním aktérem vlastně stává České středohoří.
Ta sociologie klasická by řekla, my se budeme jako zaobírat jenom tím, jak se dojednává jakoby lobbysticky ta dálnice, zohledníme tam, jako, jak se tam jakoby promítají nějaké ekologické diskurzy, diskurzy nějakých zájmových skupin a konec. Ne, to je polovina příběhu. Ta druhá polovina příběhu začne vyprávět České středohoří. A abyste to popsali, tak musíte pochopit něco z geologických procesů, jak fungují jíly, jak propustnost jílů, že čedič nemá propustnost a že se vlastně čedič, jakoby když se neodvodňuje a zavodňuje se, tak se vlastně jakoby díky těm jílům jakoby namaže a ta hora sjede. A tohle je jako obrovská výzva, protože ono to potom skutečně jakoby navrací do hry to co jakoby vymysleli ty otcové zakladatelé. Ze sociologie může být královská vědní disciplína, ale musí jakoby začít jakoby uvažovat tímhletím způsobem. To znamená nevzdávat se těch ostatních aktérů. Pokud se jich vzdává dobrovolně takovýmto způsobem, tak je chromá na jednu nohu a ona potom jakoby ztrácí dech a může se z ní stát dlouhodobě jakoby nevěrohodná jakoby disciplína. A to se ukazuje, že jako může být jakoby pravda. Jo? Jestli já k tomu můžu mít taky poznámku, já bych teda trošku vyplou tu poznámku s tomhle svým teoriem, protože já mám pořád pocit, že se to vztahuje k definici ty situace. A souhlasil bych vlastně s tou vaší výchozí propozicí, že se sociologie něco špatně, protože si myslím, že těch věcí je daleko víc než jenom něco. A myslím, že dotazník vyšetření jsou třeba jednou z nich, ale myslím si, že druhou věcí, která se sociologie špatně, je i latu. A myslím si, že je to právě hodně dáno třeba i tím, že tady vidíme to podle mě pěkně jako na tomhletom slajdu, ale pak i v tom, co dál píše. Já jsem se teda snažil taky jako s otevřenou myslí přistupovat k Latudovi a tak. Ale mám pocit, že tam prostě akorát se jako rebrandují, přejmenovávají staré věci, jako definice situace a jako něco, co může prostě být definováno jako reálně, tak najednou je aktán a připisuje se tomu jednání, ačkoliv těžko říct, jestli něco, co samo o sobě nemá reflexy sebe sama, jako třeba masiv někde na nějaký hoře v Českém středohoří, jestli teda to může být aktér nebo ne. Byť můžeme normálně zkoumat, jak tohle to zasahuje do toho zákonodárního procesu třeba. A já se totiž bojím toho, že pak skončíme u toho, co říkal Kuba, u těch banálních vysvětlení, když mi teda řekneme, že legislativní proces z hlediska stavby dálnice D8 selhal, protože se sesunul svah, jo, nebo že se nám vlastně, že ta voda někde ve Skocích vyrašila jenom proto, že vodáci si neskontrolovali, že mu právě jako neuniká ta voda z potrubí. Že to vlastně není, to není vysvětlení, to je jenom jako prostá deskripce, která je akorát hodně jako obalená vlastně tou terminologií a nedochází tam k tomu, aby se řeklo, jaký teda je ten mechanismus, co je na tom sociálního. Protože ta sociální odpověď byla, že je zapotřeba ta definice situace, jako mechanismus sebenaplňujícího sebevědomí. Zkusím na to jako reagovat, já to zkusím ještě říct jako trošku jako jinak. Ta otázka je jakoby nastavená v tom, že já pořád jakoby si myslím, že asi si jako chápe, první věc je, co je vlastně jakoby socius, jo, jako sociální. Jo, protože se oni to vytáhli znova a řekli, je to jakýkoliv vztah. Tím referovali k Tardovi a řekli, Tard už nám to naznačoval, protože Tard jakoby vymezoval jakoby rozdíl mezi přírodními a sociálními vědami velmi odlišným způsobem než Durkheim a řekl, jakoby oni nemá jako věda, co dělá vědu vědou a to, co bude dělat sociologie jako vědou, že se zaměří na vztah. Protože biologie popisuje vztahy, fyzika popisuje vztahy, astronomie popisuje vztahy a my popisujeme vztahy. Ale lišíme se jenom v té komplexnosti a v té dynamičnosti. A teď přijde to druhý. Je, že tedy nás zajímá, jak se konstituují vztahy mezi lidmi. A to znamená, jak právě lidé a vůbec ty další entity, jak mezi nimi vzniká ten vztah. A to si myslím, že by mělo být náplní sociologie. Popisovat to, co popisují, jak vznikne kyslík nebo oxid uhličitý jakoby ve fotosyntéze. Popisovat, jak lidé a další entity v současné jakoby právě společnosti utváří tu společnost. A ne obráceně, jak společnost dělá něco.
jo, jak dělá aktéria, tyhle ty jakoby, věci. A pořád mi z toho vychází jakoby, právě jakoby, ten důraz na ten jakoby, popis. A s definicí situace je právě to, že když oni řeknou, že je to artikulace a propozice, to není definice situace. To je prostě reálně jakoby, existující jakoby, entita. Není to výpověď. Definice situace je výpověď. To není výpověď, to je prostě jakoby entita. Dokonce to dojde tak daleko, že to bylo jakoby právě jedno číslo v social anthropology ve kouzelné věci, že oni se zaměřovali na to, jak právě jakoby ve vztahu, jak vzniká vztah mezi zvířetem, tedy koněm a člověkem. A jak vlastně to dojednává, jakoby proces dojednávání. A tam je to empiricky, jako kdyby to byl v přímém přenosu. Ty rozhovory vám ukazují, že to není jen tak si sednout na koně, ale že vlastně s vámi jakoby začne vyjednávat ten kůň, co se s ním může dít, co se s ním nemůže dít. A že vás vlastně zaučuje, stejně jako učíte vy. A pak jakoby jsou situace, kde se, kdo se rozhoduje. V jednu chvíli se rozhoduje jakoby právě, a jsou zase jakoby empiričtí, jo? A to je právě, to mi přijde jako zajímavý. To je něco, co nikdo neví a oni vám to jako zpřístupní, co se vlastně jakoby děje. A najednou rozumíte tomu, co znamená cvičet koně. A oni popisují právě to, že najednou rozhodne se jakoby člověk, fajn, a v jistých situacích ale prostě se rozhodne kůň a řekne nejdu. A kůň se řekne a jdu tudy. A nepřinutíte ho za žádnou cenu, aby šel tam, kam chcete vy, protože v tuhle tu chvíli se ukazuje člověk, že člověk zase tak pánem tvorstva jako není. A teď jsou ty nejzajímavější situace a to je velký problém, protože oni říkají, a v jistých situacích je mezi náma taková harmonie, že my jsme prostě jedna bytost. My nejsme schopní rozhodnout, jestli se rozhod kůň, nebo jsem se rozhod já. Tam je rozdíl a oni to popíšou tím termínem kentaur. A to samý právě dělala Alice, moje studentka, popisovala ty situace s tím slepeckým psem. Že najednou slepecký pes se stal orgánem toho člověka a on jako najednou nevnímal jakoby oddělenou bytost, najednou byl jakoby spojený jakoby dohromady a prochází úplně v harmonickém stavu. Tohle mně přijde jakoby důležitý. Proč? Protože jsem, jako to je antropologická pozice, protože v první řadě jako antropologové jsou cvičení na to, jestliže něco neznámíme, nic o tom nevíme, musíme to zmapovat. To znamená, nic nevíš o romské osadě, musíš jít do romské osady a zmapovat to. To mapování je vlastně přísná a jakoby empirická práce, která je vlastně hodně popisná. A je tam furt neustále jakoby ty popisy a tak dál. A v tu chvíli je to vlastně to, že ty hybridy a tyhle ty věci jsou vlastně neznámé entity, jsou ještě vysoce dynamický, proměnlivý. A my bychom se měli naučit popisovat v té dynamičnosti. Ale a pak vám jakoby, to mezi náma spor není, tam jde jenom o ten spor, jakoby, jakým to způsobem jakoby zařídit. Jo. A já jako a s Thomasovým teoremem já mám problém, ale já to nemám ještě promyšlený. Já si myslím, že je to, tam se děje divná věc, protože my vlastně jakoby na tu reálnost uvažujeme z těch jakoby důsledků a v tom druhém kroce vlastně ty důsledky vememe, aby jsme ukázali na existenci nějaký entity, která jako vlastně není vidět. Jo. Ale já to nemám promyšlený. Existuje jeden text, který tohleto jako nějakým způsobem vysvětluje a já jsem to ještě pořádně nepochopil. No. No, mě tady jako na té diskuzi zaujalo, že prostě už probíhá půl hodinu, že jo, a existují tady prostě dva tábory, který si očividně jako vůbec nerozumějí. A podle mě jako existuje jako klíč k tomu, proč si jako nerozumějí v nějakých jako normách v tom, co jako očekáváme vlastně od vědy. Já třeba, abych to jako trošku vyvážil, já jsem fanda tohoto přístupu. Ale zároveň prostě si uvědomuju tu trošku problematickou věc, že prostě jakmile děláme prostě takovouhle deskripci a vlastně vzdáváme si té analýzy, tak jako neprodukujeme informace, které by byly nějak pozobecnitelné. A tyhle ty informace prostě z hlediska toho, jak dneska společnost chápe vědu, prostě nejsou cenný, že? Něco celý přijdou, ale rozhodně to nespeněžíte třeba, jo? Takže podle mě jako je problém jako v tomhle, že tím, když budeme jako postupovat takhle, tak jako, že o to společnost, dnešní společnost nebude mít prostě zájem, že? Že to je vlastně jako ten problém, proč i jako spousta jako sociologů tady, že jo, to nechce přijmout, protože najednou
se z toho jako přestává stávat jako nějaký nástroj na ovlivnění reality, že? Jako věda tradičně prostě v dnešní době chápaná je, že? Mně ten sociolog, jestli na to reagovat, připadá, že se posouvá z pozice věce do pozice nějakého inženýra nebo technika jakoby, reality. No, to znamená, že vzdává se touhy najít ten abstraktní, transcendentální nějaký zachycení té skutečnosti, ale zkoumá tu realitu v té konkrétnosti a vlastně jakoby, snaží se s ní v té konkrétnosti pracovat. No. To znamená, že ten přístup není nutně neužitečný, akorát je užitečný jiným způsobem, podle mě. Ale já jsem se s tímhle tím přístupem vlastně teďka setkal poprvé, takže to je takový věc. No já si myslím, že užitečný, jakože v prvním kroce je neužitečný, protože vlastně co s tím jako, co vlastně tomu jakoby nabízíte politikům a tak dál, to asi chápu. To druhý, ale jako si myslím, že to je užitečný, protože jakoby je to nějaký nástroj, jak zpřístupnit něco, co jakoby s tím jakoby laik nemá zkušenost, protože žije jakoby ve svém jakoby světě, který jako je něčím ovlivněný a neví o dalším světě, jako co trápí ty ostatní. A tím jakoby způsobem jakoby ten úděl toho sociologa jakoby potom je, nebo toho antropologa z mého pohledu, jen to zpřístupnit. Ukážu ti, co se děje na Nový Gvineji, ukážu ti, co se děje v romské osadě a ukážu ti, co se děje v českém Středohoří. Jo, dokonce ti ukážu, jak Legionella dělá společnost v Brně. Jo, protože vlastně ta Legionella vlastně zvědět, nebo ta bakterie v Brně vlastně byla jako ta frekvenční látka, která v momentě, kdy to v tom Brně prasklo, a tak najednou zviditelnila všechny ty vztahy, které se aktivizovaly právě na řešení tohohle problému a najednou ukážete jako Brňanům, takhle funguje Brno v této situaci. Tušil jsi, že se aktivizují takovéhle věci a že tohle to souvisí s tímhletím? A to mi přijde jakoby cenná informace. Je třeba jako taky, ale je to prostě už, je to vlastně taková jakoby historická práce svým způsobem. Je to prostě něco, co bylo a už to prostě jako nikomu neprodám, jakože když se stane tohleto, tak se stane tohleto, protože ono tak příště nebude, že on to příště bude zase jen. No a to je zase potom otázka, jak rozumím vědě, jestli takovýmhle způsobem jako můžeme jakoby vytvářet jakoby aplikovanou jakoby vědu, jestli jako co se právě jakoby od té vědy jakoby očekává, že jo. Ale je vlastně, pardon, jako vlastně oni znovu vrátili do hry dva základní jako oblasti, které vlastně byly u zrodu jakoby sociologie jako vědy, že jo. Znovu vrátili do hry, musíme dělat vědu, tuto vědu vlastně jakoby podle obrazu přírodních věd, ale zároveň upozornili, ale vy jste nikdy nepochopili, co vlastně přírodní vědy dělají, ale oni dělají něco hodně zajímavého, co vy jste vlastně přehlídli a právě jako Durkheim jakoby v pravidlech sociologické metody jste vidět, že to jako vymezil trošku špatně. A druhý je, že vrátili do hry to kritérium, co je věda a jak by jako věda měla jakoby vypadat, a co je jakoby vědecký a tak dál, že jo. Že Latour říká jasně, věda nesmí, to je vlastně čím začíná výzkum, čím začíná vlastně věda. A Latour v jednom svém článku právě říká, to je hrozně zajímavý, když čtete jistý jakoby texty, tak vlastně věda vždycky vzniká na začátku jako, že nemáte informace, něco o tom nevíte, jo? Nevíte, co se děje v romské osadě, nevíte, co se děje v Brně, ale ten, když ten proces nastoupíte, tak vlastně projdete tím procesem a víte, co se děje. A on říká, ale existuje spoustu sociologických a vlastně, nebo i textů v oblasti sociálních věd, který končí, mohlo by to být tak a taky by to mohlo být tak a v zásadě o tom nic nevíme. A on řekne, ale fyzici se takhle nechovají, aby psali články, mohlo by to být tak. A mohlo by to být tak, protože každý recenzní řízení by skončilo tím, tak zpátky do laboratoře, měřit. A až zjistíš, jak to je, budeš mít tu informaci, tak pak piš článek. Jo? A tím právě jako krásným způsobem jakoby ukázali jakoby to, že začali nutit lidi přemýšlet, co je dobrá věda a co je špatná věda. Ona vlastně během nějakých 10-15 let probíhá debata o sociologii rizika, o ontologické povaze rizika, o sociální straně a reální věci na druhé straně. A je tam tradice, nebo spíš jako přístup, který se jmenuje Edgework, který zkoumá vlastně dobrovolné podstupování rizika.
A začíná se právě popisem. Začíná se tím, že se sledují prožitky těch lidí při seskoku třeba a tak dále. A jejich interakce s různými objekty s tím rizikem, který je v podstatě z pohledu konstruktivisty jednak reální, jednak konstruovaný tím člověkem, který padá, že jo, nějak ho vnímá a tak dále, vyjednává vlastně svou existenci dialogu s tím, tím rizikem, které postupuje. Ale Edgework tohoto toho popisu nezůstal, jo, který hodně připomíná to, co vy jste tady řešili. On do toho popisu nezůstává, jeho autor do toho zapojuje i klasické teorie sociologické Marxe Vida a sleduje, jak vlastně Edgework je reakcí na určité sociálně historické struktury a situace a zároveň jak tyhle ty prožitky a pozice Edgeworku v těchto těch situacích, v tomhle kontextu, ten kontext mění. Takže tam vlastně interakce toho, co by asi klasik řekl struktura jedinec, i když to není takhle přísně rozlišeno, takhle. Což mi přijde jako, proč nutně zůstávat jenom u té deskripce. Já bych si potřeba vybavit nějaký článek, který jako u té deskripce nekončí. A jeden je myslím právě jakoby při popisu toho jakoby fetiše, faktu a potom toho faktiše ve vztahu právě k věřícímu člověku, který věří k panu Marii. A tam to končí jakoby brutální, já to tady vlastně mám, takovou brutální tabulkou. A jako dokonce si myslím, že ani, to je moje poslední knížka, kterou jako potřebuji poslat teďko do toho. Do nakladatelství. A jenom abych vám ukázal, jestli to teda najdu, jo. Myslím si, že... Jo. A končí to tabulkou, kde vlastně říká, že existují dvě logiky. A on je nazval jako logika procesí a logika sítě na základě toho vlastně popisu, co se vlastně jakoby děje jakoby mezi věřícími a mezi těmi jakoby dalšími sítěmi. A on říká, že a začne právě rozlišovat, udělat takovouhle jakoby tabulku a to je vlastně jakoby analýza, aby jsme si uvědomili, fungují tam nějaké jakoby obecné jakoby principy. A vlastně říká, co by se tím jako mělo sledovat, jo? Že vždycky kombinace jako obsahu, buď je v logice procesy, že je odlišný obsah skrze stejné zprostředkovatele, to odlišný obsah skrze stejné prostředkovatele je právě máte zprostředkovatele, to je obraz a odlišný obsah je vždycky léčí něco jiného. Jo. Jednou je to jakoby noha, jednou jak jsou to oči a tak dál. A říká, v logice sítě říká, ale takhle to tam nefunguje, funguje to jinak, že stejný obsah je skrze odlišné zprostředkovatele. To znamená, že vy ukazujete potom, jak ten obraz se dostal jakoby do těch skoků a je tam spousta jakoby zprostředkovatelů historických souvislostí, které souvisí s budováním rakouského impéria a tak dále. A to je jako jedna z těch. Moje knížka končí teda taky analýzou, jo, protože ukazují módy existence paměti. Ale aby ta analýza mohla být jakoby nosná, tak právě musí, a to je asi shoda jakoby mezi náma, jakože myslím si, že takhle nějakým způsobem to jakoby funguje, že aby byla nosná, tak musí být podložena opravdu jakoby velmi elaborovaným jako empirickým materiálem, který nebude jakoby vágní a který jako nebude jakoby jako nabízet nějaké pochybnosti o tom, zda je to nějaká fabulace, zda to nemá ty hodnoty, a že by to mohlo nabízet, že to má jako jiné hodnoty a tak dál. Jo. Já jsem si to jako nazval jako to je v té knížce jako umění arachné, protože to je jako znáte mýtus o arachné. Mýtus o arachné je to, že arachné jako byla zdatná zpřadlená a Athéna se doslechla o tom, že vlastně existuje nějaká žena, která se chlubí tím, že je mnohem zdatnější předlena než Athéna. Athéna ji vezme na souboj. A oni začnou tkát ty gobelíny. A Athéna vlastně tká ten gobelín tím způsobem, že vlastně ukazuje souboj mezi bohy, který se dohadují o tom, jak se bude jmenovat místo, kde vytrskl nějaký pramen a který posléze bylo pojmenováno jako Athéna. A zároveň tam ukazuje, jak bohové trestají prohřešky vůči bohům.
A Arachne jako začal bávat ten gobelín, že vlastně ukazuje jakoby prohřešky těch bohů vůči jako lidem, ale jako kdy vlastně zhřešili, jo, s lidmi. A ona vlastně ukazuje, jak se bohové v něco mění, jo, jak se Zeus jako mění jakoby ve zlatý déšť, v labuť a tak dále. Tam myslím jako ještě mnoho dalších jakoby bohů. A vlastně tohle mě, pro mě to jako reprezentuje to, co vlastně o co jde, že vlastně ta Athéna vlastně je reprezentantem toho sociologa, sociálního vůči, kterýmu se vymezuje ten jako nový materialismus nebo ten ontologický obrat, že vlastně to jsou ty sociologové, kteří neustále ukazují na utlačivou sílu něčeho a o čem se neustále dohadují, co by to mělo být. Jo. Jednou řeknou, že to je diskurs, jednou řeknou, že to je gender, jednou řeknou, že to je ideologie, jednou je to struktura a furt se dohadují o pojmenování těch sil. A on Anja řekne, ne, jako my bychom, jako spíš mi to přijde, že bychom se měli naučit dělat něco z toho umění té Arachné, jak se spojují ty entity, jakoby, jako dochází v kontakt a jak se to neustále mění a přetváří. Což je, to není samozřejmé, to je obrovská jakoby metodologická výzva, to je obrovský challenge. A které je hrozně jakoby problematické naučitelné. A za druhý potom je to ještě challenge jako výzva, jak to stylisticky zpracovat. Jo. To, tam si nevystačíte s článkem, který bude formulovat centrální výzkumnou otázku. Tam si nevystačíte s tím, že byste budovali nějaké hypotézy a operacionalizace. Ještě vás od toho jakoby odradí, že jo? Protože vlastně v té operacionalizaci už si vlastně konstruujete svět, o kterým začnete jakoby vypovídat, to je to obrovský riziko, zda to bude korelovat s tou zkoumanou realitou. A spoustu dalších věcí. A takže to je jenom jako, že jak se dá ještě o tom jako uvažovat v kontextu nějakého jakoby mýtu, jako umění o Arachné. Já si přeruším, mám prostor na poslední dotaz. Takže v tisku jsem chtěl pokračovat v literární kavárně v Kinské ulici, kde mám nadvedovaný prostor. Tak jo, díky, že jste přišli, že jste to vydrželi. Pokud jsem někomu znechutil nebo neotrával, tak se omlouvám. Když tak se to můžeme dát smířlivé pivo, kde jsme v té kavárně. Jo.